Do rámce oslav Dnů Kralup zapadl také fotbalový turnaj starších přípravek na stadionu v Olších, který pořádal fotbalový klub Kralupy 1901. Turnaje se zúčastnilo 6 týmů. Hrálo se na hřišti 25 na 40 metrů, 1x 20 minut. V zápase FC Mělník ve žlutém s Dynamem Nelhozevé se v zelených drezech jsme viděli zajímavé momenty. Mělničtí lépe kombinovali a měli přesnější mušku. Dynamo bojovalo s elánem, ale koncovka byla nepřesná. FC Mělník zvítězil 3-0. Hráči FK Kralupy 1901 v modrých barvách bojovali s SK Slaným v červeném. Skóre otevřel domácí Jeleňák s číslem 9. Slánští začali pozorněji bránit a zlepšili svoji souhru. Postupně zvyšovali svůj tlak a padali góly 1-2. Domácí bojovali statečně, ale nedokázali své šance realizovat. Po skončení turnaje bylo toto konečné pořadí. 6. místo obsadil AFK Veltrusy. 5. místo fotbalový klub Kralupy 1901. 4. místo Dynamo Nelhozeves. 3. místo vybojoval SK Slaný. 2. místo FC Mělník a zvítězil Bohemians 1905.